Málo dělej ještě. To musí jít, to je. Do piče! Je to mnich Munchen, bo. A teď už to nemá Když jsem tam došel, vole. Ale teď už to nemá cenu Ještě jsem musel přestávat, budu ty přebalovat vole. malou. Když je na půl, ty vole. Když jsem zbudil malou, musel jsem mít budeme přebalit, vole, tak dělej. To si je tak někdo nepořídí. Ještě se pozbal přejímavou kartu. Čina natáčíš? Pořídil jsem si 4 kartu kvůli tomu, ty vole. Tak se to tam vyjde celý, ty vole. Jo, čuráci, že jste se mě smáli před 2 rolikama, teď se budu smát. Tebe? Já si myslím spíš, že mě. No piče! To je naživo, live. Doma dostane takovou přesdržku. Ale! Tapeš vám, ty vole, to jste v životě někdo viděl. To má dobrý, nepřemyslí si budu dobrý. Chceš někam opinu? Dej mu jenom pejzy, ty vole. Ale nechci být jebníš, já chci být biskup. Já bych mu nechal jenom pejzy, vole. Nebude jebníška, už budeš Co já jí řeknu, že to je... Dej mu to takhle. Káši. Ale já ho chytnu jako za nos, vole. Ale potřebuji, abych to byl na prsou. Někdo mi to prodlužte, ty vole. Dělejte si toho piče, jak chcete, ty vole. To říkám mě, Ale udělej mu jenom ty bokovky, udělej mu. Já bych mu nechal pejzy. Pejzy, udělej mu nové židovský pejzy. Ona bude křičet. Jenom se toho piče. To doroste. tam bude křičet. Ale prosím tě. Není masopust. Jaká masopust? Ser to tam. Ale ty vole, Ještě se nám bude hodit na tom záznamu. To stačí vlastně. Už si kohouta neuděláš. Budeš to mít přeležený, to je fakt. Vypadáš jak postižený teďko. Ale vypadá, ale jsi normálně firestarter. Jo, mu, akorát to má symetricky, vole. Prodigy, vole. Už to slyším, ono nestačí, že chodí si do váchy, on už tak vypadá, vole. Normálně. Já řeknu, že jsem usnul, ty vole. A když tě neví, kdo to běží. Budeš veselý videa na flešce, vole, zítra. Tam přidám hned za minulý týden, vole, a bude, vole. Ale jo. Halíku, nechceš si tam nechat to tím levým uchem. Neznám, vole, neumím. Nebo tam nechal ten na kousek. Tomu tam nech. A teď už to bude komplet. Rychlej proud. Ale tohle není to nejhorší, myslím, že je to horší teda. Ty vole, jste viděli takhle symetrického letkoura. Držu boj, Krávo. Ty vole, ty máš symetrickou hlavu, to jsme dopočí. Chtěl by to ještě fusion, vole, aby to pořádně vybral až do kouzla hladký lepky, vole. Děkuju, kámo.